Dobrý den, Marie. Dobrý den. Můžu se zeptat, jak vám můžu dnes pomoci? Já bych potřebovala nějaký večerní šaty na společenskou akci. A potřebovala bych trošičku poradit, protože se v tom úplně nevyznám. Takže... Dobře. Jo, takže to budou šaty na večerní akci. Má vyloženě ta akce nějakou tematiku? No, je to povýšení mého přítele, takový slavnostní, takže by bylo vhodné, abych já zapadla. Jo, takže to není vyloženě nic tematického, jako třeba čtyřicítky a tak, dobře. A bude to hodně formální, taková plesová akce spíš? Ano, spíš to bude ples. Takže budete tančit, že? Ano, určitě. Dobře. Máte spíš radši dlouhé nebo takové kratší šaty, kratší, myslím, jako nad kolena, nebo potom mini šaty? No, já bych asi upřednostňovala ty dlouhé. Myslím si, že budou víc takový elegantnější. Jo, je to tak. Tak jo. A teďka vyznáte se tak nějak aspoň trošku v šatech? No, právě skoro vůbec. Dobře, tak já na vás nebudu používat terminologii a spíš vám ukážu na vašem těle, jak zhruba by ty šaty mohly vypadat. A vy mi řeknete, jestli se vám to líbí nebo ne. Dobře. Začnu s typem, který si myslím, že bude takový nejméně vhodný. Což je vlastně typ, kterýmu se říká jakoby a la mořská víla. Přičemž vlastně nemáte ramínka, máte jenom takhle takový jakoby korzet vyloženě. Tady vás to stahuje jakoby do toho pasu, obepíná kolem boku. A potom se to rozšiřuje vlastně tady dole, ale až jakoby v té lýtkové oblasti vlastně. Což znamená, že má to jakoby hodně limitovaný potom jakoby ten rozsah toho pohybu. Jo, jo, no, což na to tančení nemusí být úplně ideální. Když to asi dělá moc hezkou postavu, tak k tančení to asi není moc praktické. Tak nějak jsem si to myslela. Dobře. Potom teda máme typ šatů, takový asi jakoby jeden z nejklasičtějších, takový jakoby áčkový, že v podstatě, že jo, máte buď dlouhý rukáv, krátký rukáv, bez rukáv, za krk, to záleží na tom, jakoby, co budete preferovat, nebo popřípadě můžete mít i takový jakoby menší, jakoby, v podstatě jakoby roláček takhle udělaný z toho, což je jakoby dneska poměrně moderní, takový do japonského stylu, nicméně. Co chci říct je, že to tady vlastně jakoby máte uplý a tady na těch, v tom pase vlastně se vám to potom začne jakoby rozšiřovat. A teďka můžete mít jakoby dvě verze. Jedna je takhle, že to máte jakoby splývavě u toho těla, přičemž když vlastně třeba se tam dá víc jakoby ty látky, tak když se potom zatočíte, tak ona se vlastně jakoby roztáhne a hezky se jakoby rozvlní. A nebo potom máte takovou tu klasickou princeznoskou, jakoby, kde máte vlastně v podstatě uvnitř takovou konstrukci. Když vlastně s někým tančíte, tak by vám neměla překážet vlastně jakoby ten partner tím, že je blízko vás, tak on vlastně jakoby do ní strčí a ona se tak jakoby posune dozadu. Takže pak jakoby to máte vyloženě jakoby směrem dozadu. No, to záleží už na tom, co preferujete. Že už bych asi byla velká princezna, byla bych už moc vidět, takže radši Takže takoby, radši takovou střední cestu vymyslíme. Dobře, tak jo. Já tady začnu tím, že si vás jako první úplně jako změřím. Bude to relativně detailní, tím, že děláme vlastně šaty na míru. A máte nějakou barvu, kterou vyloženě preferujete? No, tak asi nepreferuji úplně žádnou. Každopádně si myslím, že mě asi víc sluší ty tmavší barvy, jako je tmavě modrá, po případě vínová a takovýhle barvy spíš. Dobře, tak jo. Tím pádem, já si tady vezmu takhle metr. A začnu vás pomalu měřit. Budeme měřit levou i pravou stranu. Začnu tím, že budu vlastně měřit od ramene. Tak. Od ramene k prostředníčku. A to je 71 cm. Teďka na druhé straně. Opět 71 cm. Já si to zapíšu. Takže to máme levá, pravá. Obě dvě mají 71 cm.
to změřím od ramene k vašemu zápěstí. Tak to je 58. A na druhé straně je to 58. Můžu vás poprosit natáhnout zhruba takhle tu ruku, abych viděla, když tak, jestli se to nějak mění. Dobře. Druhá. Jo. To je 55 cm a 55 cm. Perfektní. Teďka šířku vašeho bicepsu. 51 a 51. Perfektně. Teďka změříme obvod prsou od hrudníku. Změřím pás, já si ho první nahmatám. Tady zhruba. Dobře, tak. A to je 67. Můžu poprosit se pořádně nadechnout. Dobrý, děkuju. Takže to je 67. až 70 cm. Teďka budu měřit vlastně od kyčlí k vašim kotníkům. První si namatám kyčel. Tady. Tak. Druhá strana. Tak. Opět si namatám kyčel. A je to 88 cm. Straně. Tady, tak. A to je opět 88 cm. 88 cm. Tak. Teďka se vrhneme na vnitřní šev, což znamená, že vás poprosím, abyste chytla cíp a dala si ho přesně na vnitřní stranu stehna. To je 74 na druhé straně. Tak, super. Tak to máme. 74 cm. Tak, a jako poslední uděláme šířku boku. Tak. Zhruba nejširší část je tady takhle. Je 100 cm. Přesně. Tak. Teďka změříme ještě šířku stehen. 58 na druhé straně. Awesome.
poslední. Vám vezmu tu šířku krku. Tím pádem máme změřené úplně všechno. Teďka se zeptám, u té dílky šatu obvykle nechávám zhruba nějakých 5 cm nad zem, aby, i když budete chodit bez podpatku, aby se vám vlastně ty spodní okraje nešouhaly po zemi a neničily se tím. Ale jestli chcete, můžu je klidně nechat na zem, pokud víte, že budete mít na sobě nějaké extrémně dlouhé podpatky, třeba 15 cm. Ne, jo. Takže radši bych nechala těch 4-5. Jo, takže bylo by to tak zhruba někde na téhle tý úrovni, takhle. Jo, tady takhle. Skvělé. No tak jo, tím pádem se můžeme vrhnout na zkoušku šatu. A tak můžeme jít na to. Dobře, takže jako první jsem pro vás zvolila tyhle tý, tak v takovém řeckém stylu šaty. Jsou poměrně teďka delší, jo, jak vidíte, tak to není těch 5 cm vlastně nad jakoby ty nohy, ale to bychom když tak zkrátili. Je to teda tak, že vám to se zažuje jenom pod prsy a pak se to rozšiřuje, což znamená, že to nezvýrazňuje ty boky. A jak jste třeba říkala, že úplně nechcete jakoby ty boky zvýrazňovat, ale uvidíte, jak vám nakonec ty šaty budou sedět, ono vlastně nakonec to vypadá i hezky, když má žena zvýrazněné ty boky, takže jo, uvidíte, jak vám to bude vyhovovat. Zapínání je teda tady jakoby pod paží. Je tam normálně háček s tím, že když si to zapnete přes ten háček, tak potom vlastně vám ten zip jakoby jede líp nahoru vyloženě. Jo, když tak se můžete na sebe podívat do zrcadla. Jo, jste vlastně říkala, že jakoby máte ráda tu tmavě modrou. Tohle je taková královská modř, klasická. Přičemž vlastně pod tím dole je jakoby žlutá nášivka, přičemž jakoby v té barevné kombinaci to nakonec působí, takže je to takový jakoby na zlátlý vyloženě. Jo, takže tak. Ty šaty jsou relativně lehký, řekla bych, že se v nich dá i relativně dobře chodit. Jo, jak vidíte, tak je to relativně široký, takže i na tancování vhodný. No, takže tak. Když tak, když se otočíte a koupnete se potom do toho zrcadla, on tady takhle pod prsenku, jo, tak to pořád jakoby vypadá vlastně jakoby dobře. Jo. Nějak to nezvýrazňuje jako nic moc. Takže jestli budete chtít, tak můžeme se třeba vrhnout na další, nebo vám můžu ukázat, jaký zhruba jako tak úpravy by se na tom dali udělat, jestli byste nějaký na tom chtěla. Já bych možná akorát po případě, že bych si je vzala, zúžila trošičku tady pod těma prsama, je mi to trošku volný. Lehce volnější, no, jo, radši, jo. Kdyby. Určitě. Kdybych to. Takže já si tady takhle vezmu špendlíček. A vám to tady takhle zabrala. Si to rovno takhle přišpendlím. Jo, přičemž bychom to mohli zabrat asi tak o takovýhle kus. Jo, takhle si to tam dám. Nevíte, ty špendlíky vás nepíchnou. Jo. A vlastně oni se vlastně zapouzdrují a poprosím jenom takhle otočit dozadu. Takhle. A já si to tady takhle zaberu. A takhle by to pak mělo být v pořádku. Super. To myslím, že trošičku jo, se to stalo lepší. Ono vlastně jakoby, pořád budete potřebovat nějaký ty 2 cm navíc kvůli tomu dýchání, jo, protože přece jenom když dýcháte, tak se ten hrudník rozšiřuje. Hlavně když pak třeba budete celý večer jíst nějaký pokrmy a pak si sednete, tak přece jenom to břicho tak nám trošku začne jakoby, nechci říct přetékat s vaší postavou, ale začne být trošku plnější. Takže by to potom vypadalo zhruba nějak. No, to zase není tak, takhle. Tak si myslím, že
Jo. Že by to tak ideálně. Tak jo, tak když tak můžeme zkusit další šaty, tak jestli chcete, tak já vám je zase dokážu přijde ukázat a převlečeme se. Jako další teda máme takhle ty vínové šaty. Ty jsou teda dělané v trošku kratší verzi. Přičemž aspoň jak můžete vidět, jak by to vypadalo. Tak. Tak, ještě to tady takhle chytnu. Tak. Jo, přičemž to teda vlastně vypadá takhle. Mm-hmm. Tady ty, ale by mě dokonce nevadilo, že jsou kratší. Myslím si, že to je... To by vůbec nevadilo. Já bych vám je klidně potom jakoby prodloužila aspoň na tu úroveň jakoby těch kotníků. Jo, že tohle jsou jenom takový vyloženě zkušební šaty a já vám je potom stejně budu šít tak, aby vám vlastně přímo seděly jakoby na míru. Jo, přičemž vlastně, když se v těchto těch jakoby lehce zkusíte otočit, jo, tak vlastně jsou takové, že vám udělají takový jako hezký vějíř takový. A vlastně tady je potom takhle jakoby ještě rozparek. Jo, ten. Jo, takže ten, potom, když jakoby člověk tančí, tak jakoby za A to vypadá jakoby hezky. A za B je to i příjemný, že má člověk jakoby volnost v tom pohybu, jo. Vlastně jsou dlouhý rukávy. To vlastně jsme se o tom možná ani nebavili, jestli preferujete kratší nebo delší. To je asi... Si záleží na šatech, že? Myslím si, že ty dlouhý vypadají hezky. Jo. Je to příjemný materiál. Myslím si, že i ta barva by celkem se dělá. Tady vlastně se mi u toho líbí vlastně i ten vršek. Tady vás to vlastně hezky začne potom stahovat v tom pase. Jo, není to jakoby nějak zvlášť jakoby upnutý, takže přesně i když jako budete pak celý večer něco konzumovat, tak by to pořád mělo být v pořádku. Vlastně se mi zdá, že to tak hezky zvýrazňuje všechno, když se otočíte. Tak se schválně můžete kouknout, jak to vypadá i ze zadu. Jo. Jo, tak fakt jsou pěkný ty šaty. Jo. Myslím si, že je dostatečně vhodný. Tak i nic vyloženě jako by lascivního, jo, ale zároveň přesně elegantní, hezká barva i vám vložně jako sluší, ladí vám k očím i k vlasům. Takže tak. A asi bych tady vyloženě nedělala úplně žádný úpravy, krom toho, že bych zkrátila lehce ten rukáv. Dobře. Jo, který vlastně bychom mohli mít. No já vám to udělám na té druhé ruce, kde nemáte hodinky. Jo, že by to bylo zhruba tak. Jo, to by asi úplně asi jenom takhle o malý kousíček. Jo, a teda potom bychom nakonec vlastně prodloužili ty šaty trošku níž k těm hodinkům. No. Jinak přes prsa bych řekla, že je to jakoby ideální tak úplně. Jo, přes ramena vlastně ta šířka, taky bych to nějak nezvyšovala. Schválně klidně si zkuste roztáhnout ruce, jestli je to pohodlný. Jo. Necítíte se, že vás to někde úplně jakoby táhne. Jo, tak dobře. Mně se teda zatím tyhle ty líbí víc než ty modrý, což je jakoby můj osobní názor, ale tak jo. A tak jestli chcete, tak se klidně můžeme vrhnout na další. A kdybyste se pak třeba nemohla rozhodnout, tak si můžete zkusit opět znova prostě, jo. A tak. Tak jo. Jo. Tak jako další tady máme takové zavazovací, překřižovací šaty. Tak. Přičemž vlastně. Tak. To bychom potom samozřejmě upravili. Jo. Jo, já bych vám to přes ty prsa vlastně jakoby takhle potom zabrala. Jo, možná kdybyste tady trošičku zcvaknul. Zcvaknu to tam. Tak by to bylo. Vlastně nechci výchnout teďka. Tak. Jo, ale bylo by to zhruba tak takhle, nebo popřípadě, kdybyste chtěla jakoby větší ten výstřih, tak i to se dá jakoby upravit, že s tím, že by vám to jakoby neukazovalo prsa, ale zužovalo by se to jakoby mnohem dříve. V podstatě, že by to jakoby vedlo takhle, že by to nebylo tolik jakoby otevřený. Jo, jo, což je jakoby, to by možná bylo trošičku. Což je jakoby hezký, lepší. Když jsou jakoby ženy ne, vyloženě jakoby tako. Jak to říct? Prsaté, ano, přesně tak. A tak potom je vlastně hezký, když je tam třeba vidět i kus té kůže, ale jako nejsou ty prsa úplně třeba obnažený. Asi by se spíš hodilo pro mě. Jo. A potom teda jakoby tady je dobrý udělen těch šatů, že vlastně si to můžete zavázat vlastně jak je libo na tu šířku. Takže prostě i kdyby třeba v průběhu večera vás nějak tlačilo, tak si to klidně můžete trošku uvolnit. Jo, ty vlasy, ty šaty jsou vlastně takhle jakoby překládací.
Jo. Takže takhle. A dole jsou takový mírný volánky. A po případě zase bychom to potom prodloužili. Jo, jsou takový, kratší. Oni jsou teda jakoby udělaný tak, že ten zadek vlastně jakoby těch šatů je delší a ten předek je potom kratší. Nicméně udělení těch šatů, když jakoby se ještě otočíte a kouknete se do toho zrcadla, tak schválně uvidíte, že vám to jakoby hezky obrýsovává vlastně i ty boky. Vypadá to jakoby hezky, že je to vlastně jakoby i zvýrazňuje a vypadá to vyloženě žensky. Což vlastně dělají i potom ty rukávy tady vyloženě, které jsou jako vyloženě fakt jako tenký a jsou takový vzdušný. Takže v těch šatech není úplně ani jakoby vedru, i když budete tancovat a zároveň to vypadá příjemný, fakt vyloženě elegantně. Je to příjemný. Tak jo. Tak můžeme asi zkusit další, jo. Já se budu postupně rozumět. Dobře. Tak já vám teda rozepnu teďka ty šaty. Tak, jo, teďka schválně, když se zase kouknete do zrcadla, tak tady můžete vidět, že vlastně máte jakoby dvoje ramínka. Tady je takhle jen přetočení, tak. Přičemž jakoby ratidla těch to drží a tohle to jsou vyloženě jenom jako dekorativní. Ty pokovat, jako byste nechtěla, tak tam být nemusí, ale mně se třeba přijde, že to jako vytváří. Mně se to taky líbí, vyloženě jako ramínka. Jo. Jo, tady bych řekla zase, že vám to možná je takový trošku volnější v pase. Trošičku, no. Jo, že bychom to potom vlastně jakoby tady trošku takhle jako zabrali. Jo, bylo by to vyloženě jenom úplně pár centimetrů, nic jakoby zvláštního. Já se tam schválím. O, já vám to ani nebudu špendlit. Jo, já si tady jenom takhle odeberu, už to i poznám od oka. Dobře. Takže tak. A zase opět, jo. Tady je potom zase ten dekorativní rozparek prostě, takže to vypadá vyloženě jako elegantně. Je to vlastně podobný styl, jako jsou ty vínový šaty. Mm-hmm. Akorát nemáte ty dlouhé rukávy, ale máte vyloženě ty dekorativní. Tady už vyloženě vidíte, jakoby, že je máte dlouhé, trošku jakoby zabrané. Já bych je upřímně teda zkrátila ještě o nějaký 1-2 cm, jakoby víš. Jo, že bych to tady takhle trošku jakoby zabrala ještě. Ale jinak mi přijde, že celkově vypadají hezky. Zase, když se otočíte při tom tančení potom, tak to zase bude dělat přesně takový ten hezký ten. Jo, tady je vlastně i hezký, třeba jak byly ty červený nebo vínový šaty, tak v podstatě, když jste se jakoby obrátila, jo, tak vlastně jste měla ty záda vlastně zakryté úplně celé. Když to tady mám, to hezky odkrývá vlastně jakoby i ty lopatky a část těch zad. Což třeba jakoby je takový hodně hezký dekorativní prvek podle mě na těch šatech. Ano. Takže tak. Decentní jsou tady, ty jsou teda moc hezký. Jo, oni teda, nevím, jestli jste si všimla, oni jsou trošku takový i třpitivý. Jsou nový. Jo, že tam jsou vlastně jakoby takový světle modrý, jakoby třpitky vlastně na té tmavě modrý. A vypadá to vyloženě tak jakoby leskle, úplně hezky. Ještě bych zářila. Jo, přesně tak. Jo, já si myslím, že teda, tady ty se mi upřímně asi i sedí a líbí nejvíc. Jo. I ty vínový teda byly krásný, ale myslím si, že v těchto bych se cítila trošičku líp. Jo, nebo kdybyste chtěla, tak klidně můžeme udělat tyhle ty ve vínové barvy potom. No, to by ještě bylo možná lepší. Jo, že bychom to takhle upravili klidně. Kdyby byl tenhle střih ve vínové, tak si myslím, že by to byl ten ideál. Tak jo. Tak super. Tak já to tady připravím, udělám to přesně podle tamhle těch vašich mír vlastně. Dobře. A potom bych vám dala vědět, bude to trvat přibližně 1-2 týdny zhruba. Dobře, tak jo. Akorát. Tak já tak děkuju za spolupráci. Taky děkuju moc krát, tak klidně se můžete jít převlíknout a potom vám tady dám vědět za ty 2 týdny. Dobře, tak jo. Tak díky. Na shledanou.